Tak si lehneme. A doporučuji olejček do dlaní, přikrýt se. Krásně si udělat pohodlí. A dneska budeme pracovat s tím, s čím už jsme na mých kurzech kdysi pracovali. Avšak zase ten rozměr, v kterém dnes přináším, i přes svoji vibraci, i přes právě, což vychází z žití, z toho, že vlastně žití toho slaďování se ve svém podvědomém emočním vlastně těle, což je ta female energy v nás, to je ta ženská polarita v nás, tak tím, že opravdu ty procesy a to vztahování se božskému v sobě činím a žiju, tak na úrovni společnosti, na úrovni toho, proč se dneska vracím k Otčenáši. Chápu, jak funguje tato modlitba, která by měla být úplně naprosto vlastně. Ona byla sestavená, tahle ta modlitba konkrétní, jako vlastně pomůcka pro proměnu a vědomí. A protože změna je kosmický zákon pro manifestaci čehokoliv. A my se prostě vlastně měníme a budeme měnit a to je ten jediný vlastně pohyb, který potřebujeme umět s tím pracovat, tak právě proto potřebujeme rozumět i, kde ta změna vlastně má opravdu probíhat, což je právě v tom podvědomí, následně ve vědomém konání. A proto byla sestavena tato modlitba a zapsána do vlastně spisů, historických předáván a postupně tak, jak se odchyloval genezí ten směr do toho toxického modelu žití, tak se vlastně stalo to, že Otčenáš je vlastně velice často hluboce nepochopený a to, jakým způsobem se dostávám já konkrétně a tímto dneska vlastně jsem se rozhodla vložit to do toho našeho fungování a je to jedna z obrovských mocných pomůcek, kterými si můžeme okamžitě pomoci, konkrétně když víme, co každé to slovo je za symbol a jak hluboce se spojujeme a nalaďujeme přes hlas a mysl, což je to, co nás činí nad zvířaty a mocnými bytostmi na planetě, tak jak my mocně se můžeme spojit s tou božskou podstatou v nás, okamžitě se tím stát vlastně v tom Kristovu vědomí a mocnými manifestátory. Jo? I kdyby to bylo jenom na to sladění v tu chvíli se s tím božským v sobě a pak si tam dáváš další svoje pomůcky tak, jak potřebuješ, ale na to sladění je ten Otčenáš přes slovo a v mysli pochopení symbolů, symboliky Otčenáše natolik silnou pomůckou, kdy vlastně vibračně je možné opravdu se okamžitě propojit s tím Kristovým vědomím.
a stoprocentně se vlastně dá pojít do zdroje, který je jeden způsobu manifestace, z kanálu, kterými přichází ta manifestace toho, co si přejeme, je nekonečno, ale zdroj je jeden. A ta symbolika to přináše mi dneska pro další hloubku našeho tvoření a sebeuvědomění přišlo, abych to teda dala do zkazu dál. Je to vlastně nedílnou součástí toho, co děláme. V tom pochopení, v kterém se dnes spolu vlastně setkáme nově v tom Otčenáši, se zase opět spojí naše bytost podstatou bytí a tedy s Bohem. A prakticky, jak jsem vlastně včera mluvila o tom, nebo celý týden jsme se pracovali s tím, co to znamená být odchýlený od této božské podstaty a vidět to přes druhé, tak prakticky jsme v tom byli vychovávány všechny a úplně vlastně běžné bylo to, že jsme byli manipulovaní podle sil našich rodičů, dokonce kolikrát i fyzicky motivovány nebo spíš fyzicky trestány za to, že ty naši neměli tu sílu a se vzít do rukou, a použít tu sílu pro sebe a koordinovat svoje vlastní podněty pro to, proč nás třeba byli nebo manipulovali slovy nebo nás osočovali nebo nás ze svých vlastních strachů vedli cestou, která byla vlastně zcestná. A je to jenom proto, že ve svém vlastním vzteku a na svoje nežití svého pravého účelu se právě v té rodinné konstelaci vždycky snesl ten vztek směrem ven, protože jsme věřili, že i odtud vychází to nebezpečí, nebo ty naši rodiče věřili, my následně též. A tak jsme vlastně jako nejslabší článek ty děti a zvířata dostávali vlastně ty buď tresty, nebo slovní urážky, nebo motivace za účelem vydělávání peněz, být někdo, stát se někým, ze strachu jejich vlastního, který působil právě z nepochopené své vlastní hodnoty. A tím, že jsme věřili, že tohle je ten správný výchovný mechanismus, tak jsme to třeba dál i posílali v svých výchovách dětí nebo fungování s dětmi jiných. A teď, když víme, to je to uvědomění si Boha v sobě, uvědomění si toho, že to je jenom, to vychází čistě jenom proto, že jsi vyčerpaná a nevidíš jiný způsob, jak opravit to venku, tak se vlastně jde a manipuluje se druhými, nebo se dokonce ty děti bijou, nebo se posílají za dveře, ať se uklidnějí,
protože prostě nechceš být v kontaktu, chceš utlumit, zničit, nevidět tu svoji nezrealizovanou, tu svoji neposlušnou, tu svoji pronikající na povrch podstatu Boha. Takže jdeme na to. Takže nádech, výdech. Já budu předříkávat a vždycky počkám na to, aby jsme mohli hluboce si procítit ty slova. A potom následně budu mluvit o tom, co ty symboly pro dnešní rovině, dnešní hlubině, dnešní šířce, dnešním rozměru, tam, kde jsme se dopracovali, tak co znamenají a jak hluboce působí. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes. A odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Ústřední téma celého učení lidstva je pochopit, že se každý z nás potřebujeme chtít pustit toxického konceptu, což znamená i toxických vztahů, toxických návyků, bolestí, stahování se k lítosti, oběti bolesti, na které jsme si natolik zvykli, že už ani nevnímáme. Že nám způsobují nelibost. Jak se toto dělá, kromě tohoto odčenáše, který je ústřední takovým vstupním kódem, je žádáme tím o spasení. Co znamená spása? Spása je to, že necháme vedení Boží v nás, aby nás přesměrovalo k odpuštění od v mysli toho, na co jsme se navázali mnohokrát na mnoho let, zejména přes vztahy. Spasení znamená, že my v mysli a v emočním těle dočista odpustíme
všechny viny a křivdy, které vůči tomu statusu člověka většinou v sobě chováme. Prvořadě jsme, spása probíhá tam, kde my jsme nejprve odpojeni od té vibrace a následně odčišťováním emočního těla, které právě probíhá přes chléb náš vezdejší, dej nám dnes. Chléb je zde nejenom fyzické jídlo jako takové, ale vlastně přes ty vztahy a přes odříkání odříkaného krajice nejvíc, to znamená přes to, co jsme v sobě prezentovali. Přes to, co jsme v sobě odpírali, co jsme pomlouvali, co jsme odporovali, co jsme v sobě měli nepřijaté, tak přesto nám přišlo pochopení prožití Boha v sobě. Každý si, ono je to vlastně symbolika chleba, je, že jídlo si musí přežvíkat každý sám, aby dostal z toho to, co potřebuje. Nemůže to za nás udělat nikdo jiný. Prožití toho a vyživení se tedy na všech úrovních probíhá pro každého natolik důkladně a natolik dlouho, nakolik jim potřebuje, aby sobě asimiloval nové vědomí. Až když už má, je nasycen, tak žádá o změnu, což je náš jediný vlastně vývoj, vývojový, vlastně to kosmický právo, kosmický zákon, nás bude vždycky táhnout k vývoji, ke změně. Takže přes to požívání toho chleba, ve chvíli, kdy jsme připojeni k tomu toxickému, tak my začneme žádat o spasení, o spásu. A to je, že začneme žádat ten zákon, který nás gravituje k tomu, co pro nás znamená zdraví, štěstí, láska, hojnost. A proto se v tom momentě to spasení chová, jako že jsme odpojeni od toho, co nás spojuje s nepravým. S nečistým. Pochopení v sobě čistého probíhá jenom přes chléb náš vezdejší. A pro každýho je zde Boží plán, pro každýho je zde ta cesta, aby v sobě přijmul všechny ty rozměry,
a spojoval se ve svých krocích s přítomným okamžikem osvobozen od zajetí které vzniká při poutání se v mysli k tomu, co nám druzí udělali a následně odpustit si že jsme to dovolili a že jsme zpátky činili druhým to, co nám druzí udělali. V jednom nebo v druhém extrému. Spasení, spása přichází a vlastně odpojení se od gravitace tohoto postoje, přilnutí k zranění se praktikuje mnoho, mnoho, mnoho opakování si do podvědomí tohoto otčenáše, který byl sestaven pro proměnu vědomí. Pro úplné proměnění vědomí, proto aby jsme mohli přestoupit do další fáze vývoje. A bez přivázání se k strachu o život naopak v radosti, který se během tohoto ontologického očišťování děje přes uvědomění si své dharmy, to znamená právě přes to očišťování a konstantní uvědomování si svého významu, který u nás u žen je v tom neustále pracovat se svýma emocema a neustále si uvědomovat, že to není o tom, kdy už to bude, nebo jestli už to je hotový a kdy už bude to další, ale vlastně zamilovat se do toho procesu, protože žena je proces a vlastně jejím úkolem je pořád rodit nové. Proto nám bylo i přisouzeno rodit děti. A milovat ty děti v každé fázi jejich vývoje. A je to dítě od malička do konce svých dnů. Není tam oblíbená nebo neoblíbená fáze. Je to prostě pořád vývojově zajímavý dítě. Protože my, zdravá matka, zdravá žena v nás, rozumí tomu, že je Bohem stvořena pro pohyb. Čímž úplně odpojuje zdraví, právě ta nová vznikající zdravá matka do budoucnosti vlastně tím jediným způsobem se zpátky vrátí a obrátí gravitace planety k božskému.
Ona se vlastně vyndá z mysli, vyndá se z jakékoliv víry ve vinu, křivdu, strach o život a přenese celé lidstvo k novému božskému vlastně směřování. Otče náš, naše prapodstata. Otče náš znamená naše prapodstatu, to, co mě stvořilo, naše báze. Jenž jsi na nebesích, mé právo je že zde žít nebe na zemi. Tedy ve mně už existuje ten boží plán žít nebe na zemi. Osvěcej jméno tvé. Dovol mi, spas ve mně, přijdi ke mně ve spasení, k tomu, že se rozložím na součástky, stanu se tou přírodou, pro kterou jsem byla stvořena. To znamená, stanu se svým jménem, stanu se tím, co jsem sem přišla žít. Znamená, posvěcej jméno tvé. Posviť na moje jméno, ženy. Přijď v království tvé a otevře se nekonečný a nevyčerpatelný zdroj, který přichází pokaždé úplně z jiného úhlu a já vím, že je tam vždycky pro mě vše, co potřebuji. Buď vůle tvá na prvním místě. Moje vůle je vždy vedena mou intuicí, to znamená. Proto slaďujeme podvědomí a vědomí. Walk on the water. Chození po emocích je buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes. Ten chléb, který chceme jíst, znamená a znamenalo jíst i ten, který jsme odříkali, aby jsme si prožili to, co chceme jíst, čím se chceme živit, co nás vede do síly, zdraví, vitality, do toho být tam ta schovívavá, láskyplná, naslouchající matka svým dětem, oddaná, věrná, pevná, důstojná žena svému manželovi, bohyně spojená s Bohem. A odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. Ústřední téma. Odpouštím, tím, že odpouštím tímto odčenášem a všemi procesy. Tím, že jsem to úplně v sobě odpustila, odpojila, moje gravitace k tomu božskému už je silnější. V mé mysli i v mém srdci je čisto, už je jen vděčnost. Je odpuštěno i mně. Já jdu dopředu už jen směrem k tomu, co je tvůrčí, radostné. A nenechám se uvést pokušení ďábelského. Cesta do pekla je dlážděná. Toho, co vypadá, že je lepší, jednodušší, kratší, zdravější. A neuveď nás pokušení. Ale zbav nás od zlého a automaticky už tě nepustí ta tvá cesta k ničemu, co by tě svedlo z cesty. Už tam prostě pro tebe
není ta cesta. Je tam cesta jen k tomu zákonu. Nejmenšího úsilí. Jsi v daru. Jsi v daru, jsi inspirací a jsi inspirována těmi, kdo už to žijí. Inspiruješ ty, kteří to chtějí naplno, 100% žít též. Nepadáš do záchranářky. Nevysiluješ se. Jdeš dopředu, jsi podporována, jsi milována, jsi ocilňována. Jsi asimilována tou náturou toho prostředí, kde žiješ, která je už jen obrovské štěstí, radost, zdraví, láska, krása, přání dobra. A